Takže já vás zdravím ve finálním partu z hry Doom 2016. No a jdeme do toho, no. Vítejte v Argent de Nur. Tak. Zatím je to nějaký klid. Jako... Vím, že jsme tady... Že jsi mi pomohl... Kde tě mám? Ah, summoner. Moment. To musíme sejmout. Kde seš? Impe. Krása, ano. To je přesně to finále, co jsme si přáli. Tak, kde tě mám? Samunér jeden blbej. Nebo už to mám hotový? Takže ani taky jako chlapci, jo? Jen si choďte jednou cestou, krásně, ano, ano, ano. Ano, přesně takhle. Tak, no. Jako... Hudba hraje furt. Kvůli jednomu impovi třeba? Ano, kvůli jednému blbýmu impovi, jasný. No. Jak říkám, Argent de Nur byl vždy a vždycky pěkný. Jakož peklo jsem už útočil normálně, tak... Tak, tady něco je. A já si proto jdu. Jasný, databáze o Argent de Nur. No nic. Dalšího animáka musíme vzít motorovkou. Protože mi dochází a pomalu jistě náboje. Ne. Teď mám jich dost.
Tak. Uuu, Big Day. No ježiš, já jsem už využil ten double jump, což. Ty kráso, jdeme vylepšovat weapony. Zapomněl. Jasný, Samonera jsem nezabil. To máme hotový. A se mi nelíbí. Ten charge už asi nepoužijem nikdy, ten klasický. Pistolku taky nepoužívám. To nemám vůbec. Tak tady to takhle vylepšíme. Tak. Tady vylepšíme těch pět. Tady taky těch pět. Takže nám zbývá furt nějaký ty vylepšení. To taky. Tady nám chybí úplně jeden upgrade. Tady nám asi stačí to vylepšit. No. Tak tady přidáme ty skoupy. Tak, koukneme ještě, kolik máme těch predatosoitů na sebe a... Tak, to stačí. No nic, mě vy vůbec nezajímáte. Tak, jsem tady. Škoda, že jsem ho neskopnu. Tak, kudy dál? Jo, tudy. Mě to tady tláhnete, jo? Tak, fajn. Jako já nemám problém ho tady vyzabít, ale bylo by dobré, kdyby tady už něco hrálo. Jako bez soundtracku to není ono. Tady dělat si radost. Tak, aby byl siege. Aby byl tohle. Oh, revenanti, super. Tak by bylo tohle. Teď chvilku tohle. Chvilku tady toho. Chvilku pistolky, dobrý pistolky už by bylo dost. Zase siege. Na chvilku aktivujem. Kouknem, vyměníme mod. Dáme to za sniper mod. Tak. Vyměníme tohle.
Dáme tam charge. Dáme tady chvilku zase explozivku. Nice. Dáme tady tečko, až tady vidíme big fucking gun zase chvilku. A zase big fucking gun tady dáme. Pup. Vyměňuji tohleto. Dáme si tady zase chvilku minigun. Pup. Zase ti podříznu, dostanu nějaký armory. OK, tak teď jsem chcípnul. Teď jsem měl mít big fucking gun. A nebo motorovku. Jedno z toho! Ale. Jako je fakt. Tak, fajn. Cože, ty ještě žiješ? Tak, pojďte někdo. Dokází mi trpělivost. A už tě vidím. Takže to byl první úsek, yes. Tak, to by byl jeden ze tří. Tak, výborný. Tady asi moc lootu nebudeme sbírat. Loot je tady příliš zbytečný.
Ale co není zbytečný, je tohle. Jdeme si pro třetí, teda druhou. A. Ah. Neviditelná stěna, ale což. Jaký sítí, který jsem našel? Vy mi to úplně ničíte tady. By mě jednou zajímalo, co by dělal Doom Marine, nebo Doom Guy. Kdyby podepsal smlouvu s peklem. A dost. Já mám zase špatný mod. A jdeme na tu srandu. Zase Erko? To si děláte prdel. Kdo se objevil, teď asi už se neobjeví. Poslední náboj? To si děláte srandu. A jdeme se pro ně. A jdeme ručo. Pěkně po staru. Nice, čím do rány. Pojďte si taky do rány. Pojď si impe. Jo, vy si odcházíte radši, jo? Svýho kamaráda nechcete pozdravit? A už vás neláká? Je vás nějak tady nějak málo, ne? Hello. A, ah, výborně.
Jen to vím. A zněkujuj to. Jasně, díky no. Vy mi zase ukážeš cestu, kudy mám jít. Vůbec, byl tady Summoner teď. Kudy teď mám vůbec jít? Mi ukáže cestu, ale... Vysvětluji to člověku, který nemá náladu to sledovat. Tak. A. Ah. Teď se vrátíme. Kde jsme se vzali nějakou blbost. No jo, secret. Tady to bude pekelně pekelný. Rouku! Jsem tady. Nemusíš mi zdravit takhle na blízko, jasný? Puťa, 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 pojď sem. Tak nic, no tak se naserte. A ah, tady seš. Vítej. Cože? A to úplně tady seru. Pojď sem, dostaneš dovolenou. Na, výborný, a. Tady máš pozdrav do Marzu. Ale Pinky. Vím, že mi máš rád, ale... A ti podříznu radši, jo? A, nožička! Nic! Tak nic. Impe, neutíkej! Tady máš dovolenou. Tak co? Kde je někdo? Hop. Kdál. Počkej, počkej, pojď sem, pojď sem. Tak. Teď můžeš. Je takhle. Teď tady přichází ta elita, tak jo, tak tu vaši elitu tady si trošku zmenšíme, ne? Čum, jo, jedno vystřelím. Co to je? To není dům.
To je Lego, ne? Tuto. Takhle lehký Doom jsem nikdy nehrál. Ale nebude to tím, že už jsem si trošku našel ten systém v tomhle tomu. Trošku ten portál se vám teď trošku ničí, ne? Tak. Naplno, naplno, naplno. Jedeme, ne? Už. Tak. Pojď ty furie. Teď ti ještě zabiju. Sam jo, mám jít. Tak jdeme na finální boss, no. Podle mě jeden z těch těžších bossů, no. Tak. Ty kundo. Tak to ne. Chodí to vystřívej. Ty flundro jedna. Ochutnej big fucking gun. Leave nothing behind, and you may be right, but we
just shut it all down. Without Argent energy, it will be worse. I don't expect you to agree. But with this, we can continue our work. I am not the villain in this story. I do what I do because there is no choice. Rerouting tether coordinates complete. Our time is up. I can't kill you, but I won't have you standing in our way. Until we see each other again. Well, tak. Tak jsme to dokončili. A jsem zvědavý, jak dopadne teda Doom Eternal, jelikož... už jsem se ho koupil. Ale až bude Doom Eternal teprve jako je přímo v prodeji, tak půjdem do toho, no. Uvidíme, jak to půjde, jestli to nebude nějak vadit nějakýmu kompu na těch 60 snímků za sekundu, nebo těch 60 FPS, která, jestli to budu moc natáčet, případně to dám hold na 30, no. To bude hold horší kvalita trošku, ale uvidíme, no. Uvidíme, jak to dopadne s Doom Eternalem. Nebudu zatím strašit, nebudu nic zatím říkat extra. Jop. Tak. Jde to nějak přeskočit? OK, jde to přeskočit. No nic. Byl jsem rád. Takže jsem strašně rád, že máme Duma za sebou. Sice tenhle ten Dům není tak platný, ale... uvidíme zkrátka, jaký Doom Eternal přímo bude. A jestli bude lepší, ty krosu, tak to bude furt only, jo. Nic víc nebude vycházet, ještě jenom Doom. A potom to ještě občas ten Dark Souls 2 s Hold of the Sin, lice, no, tak co. Uvidíme, no. Dark Souls 3 už máme za sebou. Stream taky máme za sebou odstreamovanou. Doom 2016, sice nemám odstreamovaný, možná jednou bude. Tak, no nic. Jak bych to shrnul tu hru? Bombastická. Doporučím to hrát v pořadí. Ne jakoby ty starý hrát do těch nových her. Ty starý Doomy jsou v jiným systému, jsou rychlejší, jo, že tam fakt, když dáte caps lock, máte zaplay, nebo jo, tak vám to běhá strašně extrémně rychle. Ale to už asi víte hodně dávno, jste zjistili, takže nic nového, jakoby tam Doomu, zkrátka ty starší Doomy do těch, nevím, jak do kolika týho to bylo. Vím, že 93. byl první Doom a 95. myslím, že byl hned druhý díl Dooma. Jo, a Doom 3 nedoporučuji vůbec hrát. Sice jsem ji nemám koupenou, nebudu ani kupovat, nebudu si stahovat Dooma 3, nebudu to hrát. Doom 3 je shitfest podle toho filmu z roku 2005 Doom. Ale ten Doom je oproti tomu Doom Annihilation, nebo jak se to jmenuje, ta sračka, co má být, je sračka úplná, totální, ale ta 2005, tady Doom je goodies, fakt lepší, na to se radši kouknu, má to sice chyby, ok, ale to. No a co bych řekl o této hře, zkupte si Doom 2016, pokud ji nemáte ovšem, že jo.
dohrajte si a dohrajte potom Doom Eternal. Já jsem se to střelil ten Doom kvůli tomu, že Eternal v listopadu 22. myslím, že 22. listopadu tento rok, bum, je tady. Takže jo, jsem teď ukecený, ale co? Už se těším na ten Doom. A uvidíme, jestli si koupím ještě ten... Jo, Deluxe edice si každopádně koupím na Doom Eternal, protože mají být dvě DLCčka do toho. Do Dooma Eternalu. Tak jsem zvědavý, kdy a jestli budou brutálně dobrý, anebo ne, no. Uvidíme, zkusím i ten mulťák, co tam byly, co byl tady, jsem zkoušel taky multiplayer, myslím, vydržte. Tady jsou ty, jo, Fitmatch, jo, Practical Runes, jasný, jasný. A step mapky tady jsou taky, ne? Kouknem na step mapky. Snad to neudělal nějakou píčovinku. Případně ještě udělám pár epizod. Jo, ono se to tady předělává. Úplně pustlo mi teď ten zvuk úplně. No nic. Doufám, že mě slyšet aspoň přes ten hluk. Jako ono to není hluk, ale je to hlasitý a nevím, jestli jsem teď slyšet, takže zabalíme to, když tak udělám další epizodky step map a uvidíme se teda buď u Doom Eternalu nebo u jiných her a zase někdy. Nazdár.